OK, musíme vzít kombatku a musíme s ním vyhrát. A otestovat, jestli je god nebo trash. Ty vole, to je docela stak. Kamu, kam mi to actually umřu, ale. Já jsem actually dead! Ne! Jo! Ne! Kamu, tak to tak trestně hráči! Oh, lidi, to bylo fakt těsný. Ty píče, chápce, tady je celá ráče, lidi. Let's go, mám kombatku. Já potřebuji taky. Ale jako dáme čili, víš, jo? Nebo co? O kolik? Prešlej? Marťa? Jedno klima. Kruci písek. Kamo, kde je ten tapek? O, já už vzali volt! Tam kempí, hodžet. Myslíš? Vím, jak to zjistit. Nejsou tady. Ty kondo, chámo. Nenadávej. Oh shit. Aha, tady je Iron Man spell vlastně, ten tapek. Ježiš. Nic nevidím. Ty vole, se to nebojí. Markas. Kofi, nech to hlčit. Ne. Beru si Iron Man Bean. Beam. Ne, to jsou rukavice, chci beam. Minus 90. Holy god. Tam letí další tejpce. Wow, autority. Nahoře. Jdu tam. Jsem tam, Marťo. Vy musíš tam jít, bro. Tam. Takhle. Kamo to dává docela málo, ale do té hlavy pořád. Kamo fellow dává 57 legit. Kde jsou ale? Pod zemí, Marťo, tady u mě. Kde nokoj? Nedodělávej ho strouku. Kamo držím mu legit. Dobrá. WTF? To co je? Jaký spell? Před náma tajci.
Karmě ty stream sniper. Au. Ne, on je riftnul. 90. Ať nepoužívá ten druhý hlavně. Jaká máš na něho sere, ale. Jaká máš na něho sere. Víš, že někde? No. Kamo, kde je? To je asi nejhorší zelen, co jsme mohli dostat. Jo, tady tipek. Já vidím. Zaměřeno, vehicle. Jo, on něco tím přes mě knockl knock, strom. Je to páčka, řeba. What the fuck, co mi dal? Oh shit, jen to ne. No mi prostě přes ten strom dal se stovku. Mě zvedneš, mě zvedneš. Aha, docela high damage. Díky mě. Já vím, ale to nejde, kámo. V pohodě, ne? Sem nemám jak dostat. Nice! Easy! Co? Čím na mé hub? Kámo. Jak páčko, kámo. Oh shit, ten spas ale bolí, kámo. Jeden má bílý, ten no skin. A toho jsem krekl. Dead? Dávám. Když něho markneš, tak ho hitnu. A musíš ho marknout. Tak nic. Jo mě. Sekunda na medkitu. Du. Ježi, já minu. Nice. To je Marťas. Okej. Let's go, 20 kilo! Hej, moje minička. Já mám Lil Classic, takzvaně mojí. Lil Classic. Máš bump tady? Jo. Tak dej prosím. Nebo švatný, ale tenhle. Až za stolek, jako oproti ostatní. Počkej, já mám ještě dobrý nápad. A nevím, kde je ta helikoptéra, kurva. Já vím, kde je, ona mu spadla do boxu tady. U mě. To je jenom, že mám Skybase. Střílíme to dolů, myslím, že. Jo, ne, ty největší hoře, kámo. Chytni mě, pojď! Aha. Já se zastavím, počkej! Jo! Ne, on se bude healovat, pojď. Letě, na mě střílet. Tam taky nápad. Počkej, nezabij ho, já jdu stavit nahoru. Nahituj ho, nahituj ho. Krakle, já? Jo. On potřebuje zničit ten box. Já jsem omylem hitl, kámo. On byl lovek svině. Let's go, 20 kolik kilů. Nevím, ta kombatka je plně pořád, kaž. Ježí.